povídám s Lenkou Vlasákovou tak intenzivně v Radio Café Vinohradská 12, že jsem si sama říkala, jestli už nejsme v éteru, a Lenko, jsme. Ale to je takový kratoučký vstup, to je takový jenom takhle přirozený, jak je teď. Takhle, ano, můžeš si vzít do ruky mikrofon. Lenka Vlasáková je herečka, právě se chytá mikrofonu a my ji malinko naučíme, jak se... A do toho budeš mluvit a budeš slyšet teď všude venku. Přátelé, já jsem moc ráda, že Lenka Vlasáková dorazila k nám do Radio Café Vinohradská 12, že je vás tu tolik. A to je takový kratoučký vstup, Leni, jo. To jsem ti vlastně nestihla říct, jsme probírali film Matka v trapu, logicky, protože včera šel do kin. A my ho budeme probírat klidně celou hodinu. Ale mohla bys něco pro mě udělat? Mohla bys se zasmát jako Anna v tom filmu? Počkejte. No. Ano, děkuji. Jistě chápete, že tento krátký úvodník je vždycky od toho, abychom vám představili nějak jasně toho hosta. No, tak Lenka Vlasáková. Tak teď už opravdu seriózně, na dvojce blízká setkání živě z Radio Café Vinohradská 12, ano, která malinko nám utichne, což jsme rádi, abychom se vzájemně slyšeli. Myslím, že to frazeologické spojení, jedna z nejobsazovanějších českých hereček, to může znít omšele, že to novináři používají, ale je tak pravdivé na mého dnešního hosta. Naprosto sedí, že ho prostě použít musím. A řekla bych slovy nejnovější postavy Lenky Vlasákové, tedy Anny ve filmu Matka v trapu, jejíž smích jsme už slyšeli, je prostě dobrá. Tam to teda o sobě říká Anna sama, teď to o tobě říkám já. Krásné dopoledne. Krásné dopoledne. Lenko, abych mohla brát čas a vyjmenovat všechno, co jsi kdy dělala, a tak si zvedneme telefon v Radio Café, vyřídíme si telefonát s doktorem, zapijeme léky, vypneme kuře v troubě, takže to dobré. To jsou živá vysílání, telefonáty a tak, to je úplně normální. Ale nechci nám brát čas, myslím, že z té tvorby seriálové, filmové udělala tolik, že na některou dojde, na některou třeba nedojde, ale myslím, že prostě tě všeobecně lidé tak znají, že tím nemusíme ztrácet čas. Já jsem si říkala, že tak, abychom ten film představili jinak. Mm-hmm. A současně tebe, taková jako paralela. Tak já bych začala takovými jako otázkami různými z toho filmu, ale budeš mě zajímat ty v těch odpovědích, ne Anna. Dobře. Jo. Dobře. Takže prosím tě, třeba kdy ty ses naučila říkat R? Kdy jsem se naučila říkat R? Mm-hmm. Asi v roce. Ne, ty jsi takhle brzy mluvila. Já jsem mluvila brzo. No to je dobrý, to jste jako ta šikovná holčička. Jo, já jsem byla takový ten šprťák, ano, to je pravda. Úplně od narození, od malinka. Myslím si, že jo. Kdyby tě chtěl někdo uplatit stejně jako tvoji postavu Janu jídlem, byly by to taky palačinky, nebo ne? Ne, bylo by to něco takového jako meloun, nebo něco takového. Uplatíte jí melounem? Detailně žlutým nebo červeným? Žlutým. Žlutým melounem, dobře. I s tou šunkou? No tak to by bylo skvělý, no. Bylo ideální, dobře. V jakém nejzajímavějším pokoji nebo bytě si kdy spala? Tím se odkazuji na ten zajímavý prostor, ve kterém tvoje Anna žije a nabídne nocleh Petře Hřebíčkové. Tak já mám úplně neskutečný byt, jako tam, jako ta postava. Takový jako loftovej, jako, tak to je úplný sen. Ale... To tě bavilo, takovýhle zvláštní byt? To by se mi hrozně líbilo. Z garáže nebo z něčeho? To je, myslím, že nějaký bývalý cukrovar. Jo, a je to úplně opravdu jako nádherný prostředí. A já jsem vždycky toužila mít jako vlastně jako zámek. Já nebudu skromná, ne. Já jsem chtěla mít vlastně zámek a vlastně asi kdybych žila na zámku a spala jsem jednou na zámku, tak to se mi hrozně líbilo. No a tak spala jsi někdy na zámku? Spala jsem na zámku a pak jsem taky spala v jednom klášteře, když jsme došli do Santiago a de Compostela a tam se mi to taky strašně líbilo. Tam jsme spali v takový úžasně upravený jako celé, která byla právě jako z toho, já nevím, 14. 15. století, jako vlastně ty prostory, takže to bylo úplně skvostný. Takže já mám ráda jako takový ty starý historický jako prostory, který jako mluví sami za sebe. Mimochodem, když se zmínila o Santiago, ty jsi ho šla v jaké době? Teď je takovým trendem. Jo, někteří máme za sebou 20 let, tak kde se tam potkalo tobě v životě? Já jsem si to dala jako dárek 50, takže já jsem to šla... Tak to teprve půjdeš, ne? Ne, no, letos půjdu znova.
No, my se možná k tomu, co všechno si třeba pracovně Lenka nadělila okolo 50, k tomu se dostaneme. Ale pojďme se vrátit k tomu smíchu, kterým jsme začali. Ano. To je taková charakterotvorná věc herecká. Určitě jsi si vymyslela ty, nebo myslím, tak pojď k němu. Jo, tak ona tam byla taková jako scenaristická poznámka a Anna se začne smát a vlastně ta postava té Petry, Hřebíčkový Sylvie, vlastně jí to překvapí, jo. A já se říkám, a tady je, zase bylo. A Anna se začne smát, a říká zase, a Anna se začne smát, a říkám, aha, tak ona má asi něco v sobě takový, jako nějaký, jako je to taková nějaká barva. A pak jsem si vzpomněla na naší úžasnou paní účetní, která vždycky, když máme my, jako prostě my herci, jako takový ty inteligentní otázky, protože tomu vůbec nerozumíme, když nám dělá daně, tak si ji člověk zeptá, a tohle to třeba nejde, a ona se na vás chviličku kouká a dělá, nejde, a udělá přesně tohleto. Jo. Takže já jsem si okamžitě vzpomněla na naší Ivu, milovanou Ivu Pivkovou, zdravím, a vlastně prostě trošičku jsem ji jakoby použila. No, my jsme velmi rádi. Já myslím, že tím i jasně určujeme žánr filmu, ke kterému jsme se právě trochu oklikou dostali. Proč jsem kladla otázky, jaké jsem Lence Vlasákové kladla, na to se můžete jít podívat do kina. Ostatně, ale jenom závěrem tohohle prvního vstupu, tak je to podle tebe, ty jsi to včera viděla, vlastně celé, ucelé, je to teda víc komedie na tenhle smích, a nebo ne? Kam bys to zařadila? My tomu říkáme skoro komedie a myslím, že to je velmi jakoby správný vlastně jako vlastně správná charakteristika. Já si myslím, že to má prostě všechny jakoby barvy života. Že tam je prostě spoustu humorných jako situací, spoustu dramatických situací, spoustu smutných jako situací. Že to je vlastně jako ten příběh je velmi uvěřitelný a je velmi lidský. Má prostě všechny barvy jako života, který jako prostě všichni známe a v tom je, jak bych řekla, jako uvěřitelný. Právě ta role té Anny, taxikářky, jak moc teda mám pocit, že byla taková možná jako jiná i v tom příběhu, co hledá. Nevím, asi bych si uměla představit, že si spíš potřebuješ odpočinout od 4 dětí a utíkáš. Víš, jako a najednou hraješ trošku jiný typ ženy, ale třeba se pletu. Mně se na ní strašně líbilo to, že to je takovej ten typ té ženy, to je takový ten, já tomu říkám, jako takový ten syndrom Fénix, jo. To je takový to ten pták, který je nejnádhernější a pak vlastně jakoby schoří a pak zase znovu se jakoby zrodí. Že ona vlastně, myslím, že ta Anna má v sobě přesně tuhletu energii, jako takovou, že se jakoby prostě člověk, který se pořád nevzdává, pořád padá jako na dno a vždycky se jako prostě z toho nějak jakoby vyhrabe. Ale vlastně moc nedokáže jako fungovat v tom ženském světě. Jako ten ženský svět, protože vyrostla s dvěma bratrama, je holka z vesnice, tak je takový jakoby klučičí vlastně jako ten typ tý ženy. A mě to vlastně jako strašně bavilo jako v sobě hledat tohleto, protože já myslím, že jako ráda chodím v šatičkách a byla jsem ráda matka a takový jako, nebo jsem ráda matka, jako jsem ráda partnerka, jako. A tohleto vlastně, ta postava tý Anny v sobě vlastně jakoby vůbec nemá. Tady tak jako spíš jako a s chlapama jako do tý hospody a jezdit na motorce a řídit to auto a teďka jako třeba jako uklízet někde, ale jí to prostě vlastně má jako v sobě úplně jinou barvu jako tý ženskosti. A díky vlastně tý Sylvii my se tak jako vzájemně tam vlastně ty dvě postavy, tý Petry a mě, se tak jako propojej a vytvořej tam spolu takový jako hezký ženský přátelský, hezký ženský vztah, který je jakoby vlastně pevný. Že každá má v sobě něco jiného. Ta Petra mě vlastně jakoby přinese vlastně víc té něžnosti a já ji vlastně jako vrátím trošku jakoby na zem do té přítomnosti a dám jí tu odvahu vlastně. Jako, jo. Takže tam se jakoby vlastně to tak jako hezky propojí ten svět. Jako. A vznikne tam jako takový to pouto, taková ta takový ten dar pro ženy a hrozba pro muže, že jo. Přátelství ženský, že jo. No. A tam já tě ale vidím. Já myslím, že ty jsi ten typ ženy, co je schopna pravýho ženského přátelství. Já doufám, že jo. Mám velmi blízkou kamarádku, úžasnou a je to přesně takový ten typ toho přátelství, když je vám úzko a nemůžete spát, tak ve 2 hodiny můžete zvednout telefon a víte, že neobtěžujete a že ten člověk za váma i klidně přijede. Takže to je prostě poklad. To je poklad. Je to ta žena, za kterou by si šla, kdyby spotřebovala týden od všeho pauzu, jako Petřina postava?
Jako, Tereska mi to jako občas nabízela, jo, ale já jsem to nikdy nevyužila. Nevyužila. Ani jsem vlastně jako by to neměla úplně tu potřebu. Ale jo, určitě, určitě. Stejně jako já pro ní, jako vlastně má takhle u mě ona dveře otevřený. Ano, souhlasím s tím, že tě taky vidím v té ženské esenci spokojenou, ne s tolika mužskými prvky, ale naopak jako člověka, který je Fénix, tak si tě představit taky umím. A že to se asi umí jo. Zvedat, že se jo, umí zvedat. Jo. No tak je trošku směřu k tomu, ale pust jenom kam můžeš, jako kolikrát bylo potřeba se zvedat, nebo jaké okolnosti nejvíc přinesly důvod pádu a zvedat se. Já nevím, děti, práce, manželství. A tak jako všechno. Všechno, Terezko, všechno. Někdy. No, někdy jako člověk, jako práce, někdy děti, někdy manželství, někdy, no prostě jako všechno. Já myslím, že jako my herci nemáme nějakou speciální imunitu vůči jako životním příhodám, jo. Máme prostě úplně stejný, jsme vystavený stejným jako životním úskalím, jako všichni okolo, takže... Všechno, co se dokážete představit, tak to já si zažívám jako vy. No, imunitu určitě nemáme, ale není přece jen ta profese někde chvílema výhodou. A nesměřuju k tomu opět trošku klišejnímu, o, je to terapie. To si myslím, že by být i neměla jako jenom tím. Ale může se někdy sekundárně, jako při tom řemesle terapii třeba stát, jako výhodou o tom vyprávět. To úplně určitě. Já jestli něco na našem povolání jako miluju, tak to, že můžu jako zažívat příběhy a že můžu předávat příběhy. To je vlastně jeden z hlavních důvodů, proč já vlastně tohleto povolání dělám. Já jako vlastně ve své podstatě jsem jakoby introvert, takže jsem s tím musela hodně jakoby pracovat, abych vůbec jako před ty lidi vylezla. Ale v momentě, kdy můžu jako prožít nebo sdělit nějaký příběh a tím pádem si zažít i jako jiný přístup k životu, jiný přemýšlení, dostat se do jiných životních situací, tak to je prostě úžasný. To je tak občerstvující, tak nabíjející. To je prostě kvůli tomu, já to miluju vlastně, tu moji práci. To je hezký, my si s Lenkou Vlasákovou totiž povídáme i během toho, kdy vy posloucháte hudbu, a my si povídáme o rodičích, ano, o našich rodičích, protože vůbec téma rodiče, děti je tématem i ve filmu Matka v trapu, ostatně proto si potřebuje také odpočinout. I ty si naznačila, že je normální si někdy chtít odpočinout. A děti jsou možná takovým jako důležitým tématem i teď, protože ti dospívají. A dokonce některé, jedno určitě, jde ve tvých šlépějích. To je přece taky zase zajímavý to sledovat z téhle strany. Ano. Je to Maximilián. Jak bych vám ho přiblížila. Je mu teďka 18, je ve třetím ročníku na konzervatoři a vlastně občas máme s Honzíkem pocit, že už točí a hraje víc než my, protože je pořád někde v nějaký práci. Já mám teda to štěstí, že s ním hraju v jednom projektu, který se jmenuje Krajina nula, tak tam hrajeme spolu matku a syna. Měli jsme to štěstí, jakože vlastně hrajeme úplně vlastně takhle jako ten rodinný pár. A no je to krásný sledovat, jako je úžasný sledovat, jak on je prostě pravdivý v tom přístupu, je strašně poctivý, hrozně ho to baví. Jako my jsme samozřejmě oba dva s Honzíkem měli trošičku takovou obavu, to myslím, že mají všichni herecký rodiče, jako, že úplně nejsou si jako svobodně, že by ty děti vypustili na tuhletu dráhu, protože známe všechny ty úskalí. Ale já už teďka z toho mám jenom radost, když ho vidím. No. Ale potýkají se dnes děti s tím, s čím jsem prošla. Já prošlo spousta lidí, takové ty otázky, jako jestli to je z protekce, bojí se toho ti mladí, nebo je dneska jiná doba a přijímá takový ten, toto nepříjemné kliše, které sebou člověk nese a buď ho vytěsňuje, nebo ho musí se mu vystavit, ale někde tam je třeba už není. Jasně. Tak já si myslím, že oni si to neuvědomovali až do té doby, než udělali první představení, který napsala Roza Prachařová s Josefínou Prachařovou, napsali představení, který se jmenuje Vina vína a hraje tam Prokop Zach, syn Romana Zacha, náš Maximilián a vlastně kdo tam je ještě? Jo, Sofie, dcera Ivanky Jerešový a ještě další dva herci. A vlastně jako oni udělali prostě spontánně, Roza to režírovala spontánně tohleto představení a vlastně jako jim začaly občas jako chodit takový zpětný reakce, jako že to mají jakoby z protekce. Můžem ujistit, že vlastně my se s tím neměli vůbec nic společného. To byla jako jejich jakoby vnitřní nějaká potřeba jako tohleto jako udělat. A oni vlastně jako myslím, že tam
pro ně jako přišla taková jako první taková jakoby trošku konfrontace, že vlastně se to najednou uvědomili, aha, oni nás takhle můžou vnímat. Takže si myslím, že oni jako se snaží úplně totálně proti proudu, takže vlastně tyhle ty děti, jim 20, jako už jako skoro, založili si zase nový divadelní spolek, jmenují se spolek Jantár a už udělali zase další představení a jako nic menšího, než jako, že se odvážili udělat Hamleta, jmenuje se to Ve jménu Hamleta, Prokop zahraje Hamleta, náš Maximilián hraje Ofélii, ano, je to tak, jako prostě oni si udělali jenom samý muži vlastně tam hrajou, všechny ty ženský postavy, jako za Shakespeara, přesně tak, a vlastně jako snaží se jít jako vlastně vlastní cestou. Takže jako oni, jestli tam budou takovýhle náznaky, tak oni vlastně ukazují okamžitě, ale to je naše energie, naše vůle a my jako nic jako těch rodičů nepotřebujeme. K tomu, k čemu rodiče potřebujeme a než se k tomu třeba dostaneme přes vymezení se období puberty a podobně, i o tom je Krajina nula. Možná ještě chvilku Lenka Vasáková o tom bude chtít něco říct. Tak za chviličku na dvojce. Docela přirozeně se nám naše povídání s herečkou Lenkou Vlasákovou přehouplo k dětem, k rodičům. Jim to chci dopovědět, ta Krajina nula je hodně na toto téma, tak když ho tu máme, je k tomu něco, proč bys třeba chtěla pozvat, nejsi první, s kým o tom představení mluvím. A každý host, který v tom dělá a dělá v tisíci dalších věcech, o tom moc mluvit chtěl, tak možná moje otázka je, co je pro vás tak srdcový na tom? Já myslím, že už jenom to, jak ten projekt vznikal, protože to, jak jsme hledali vlastně, o čem to vlastně jakoby uděláme. Tam mají hlavní postavy vlastně ty děti, nebo ty vlastně teďka už jsou to jako opravdu vlastně dospělí vlastně tvorové. Ale když jsme to začínali tvořit, tak jako jim bylo 14-15. Takže my jsme měli pocit, jako že to uděláme o té rodící se pubertě. Nakonec jsme vlastně to udělali o tom vztahu těch rodičů a těch dětí, jako který jsou už v té pubertě a ta puberta, jako kdyby jako jim sundala ty růžový brýle a začnou ty rodiče vidět takové, jaký jsou, jací jsou. Takže se tam to trošičku jako vlastně, jakoby trošičku jakoby proměnilo. No a já nevím, jestli, o čem tam jako všichni ostatní mluví, ale pro mě je to, pro mě tam je na tom zásadní to, že se vlastně my dospělí nestydíme se ukázat to, jako i vlastně jako v té negativní jako pozici toho rodiče tyrana, toho rodiče uzurpátora, toho rodiče netolerantního a že vlastně jako tam ukazujeme takovou jakoby, takový jako pravdivý modely. No. Rozumím, že dospělost není dokonalost. Jako, že vlastně je to někdo další, kdo se pokouší toho mladšího někam dovést. Přesně tak, přesně tak. Možná vás to všechny dospělé herci, se kterými jsem o tom mluvila, baví, protože tím všichni procházíme s vlastními dětmi. Patříš mezi, předpokládám, ty rodiče a třikrát a za chvíli čtyřikrát to budeš mít odžito. Je to pokaždé jiná puberta, pokaždé si jinak objevila sebe. Jsi schopná odhodit tu masku i v té realitě? Mít třeba jako stejně ta tvoje postava velký jelení rohy, nebo co tam máš, paroží, nebo co tam nosíš? Je obrazné představení, tak vy ho tak dokreslujete. Jo. Jako ta puberta u každého dítěte byla jiná a myslím, že i u Johánka bude prostě jiná. Vždycky to dítě, jak hledá to, kdo je a jak se konfrontuje jako s náma, s dospělýma, jak tam hledá vlastně ty hrany, tak jako vám naráží na jiný bolesti. Ta puberta dokáže udělat to, že vlastně to dítě, jak vás jako uvidí jako fakt úplně reálně, tak se dokáže trefovat do těch slabých míst, že? Což předtím nebylo. Předtím vás tak jako obalovalo svojí jako vše přijímající láskou a najednou vlastně tam nemáte tohleto, najednou tam máte prostě toho, který dělá. A tady máš skulinku. A tady taky je. Tady to je taky. A vy vlastně jako děláte, auto trošku bolí. A já vím. Že? A je to takový. Já jsem vždycky jako si říká, že to vlastně potřebuju jakoby ustát v tom, protože rozumím i tomu, že ta puberta je vlastně velká jako
sebepoznání je velká bolest vlastně jako pro ty děti samotný. A když si uvědomíte tohle, že to je jako jedno z nejnáročnějších období životních, kterým to dítě prochází, tak mu leco se jako můžete odpustit. Protože ten boj, který oni prožívají, tak prožívají oni hlavně sami se sebou a s tím, aby se srovnali jako kdo jsou, jak najednou vidějí ten svět. A vás to tak už tím pádem nemusí bolet, protože to je jako jejich. No. To je hezký. To je možná i recept, byť je každá puberta jiná, možná recept pro toho rodiče, protože ne vždycky tohle člověk ví to až tím projde. Máš nějakou univerzální, jako kdybych já teď chtěla radu, jo? Já jako v tom třeba jsem, tak je nějaký jeden, jako, já nevím, tady to udělej, nebo tady to nikdy nedělej, je tam něco, co se dá tomu dát společný jmenovatel? Nebrat to osobně. Krásný. No, naše poradkyně dnes pro pubertu. No, to se... To Herečka Lenka Vlasáková, já jí moc potěším. Z toho. No, neboj se, to podcení je důležitý. Já teď skočím do dalšího hrozně důležitého životního období žen. Takový ty další puberty. Tak obě jsme před 50, tak já to tam teď hodím. Jo. Ale až za chviličku na dvojce. Já jsem ti slíbila, že se přesunem do jiného období, což bylo trošku jako zábavné, samozřejmě. Ale ty jsi totiž někde řekla, proto jsem se toho chytla, že jsi ještě těsně před 50, takže to je to nedávno, že jsi chtěla natočit horor, protože ti přišel do života jaksi horor, což se v Čechách taky netočí obden. Spíš děláme ty jako buď hlubší komedie, nebo skoro komedie, jako je Matka v trapu a podobně. A ty jsi chtěla zkusit teda horor. No tak se dostávám k tomu krvavému Johanovi. A pak ti řeknu, jako, jaký to má souvislost s tím dalším. Dobře, ano, ale mě zajímá ten krvavý Johan a ten horor opravdu seriózně, profesně. Já jsem třeba horor netočila. Jo. Já jsem ho točila. Ale vyšla nám to z toho spíš taková hororová komedie nakonec vlastně. Ale to nevadí, jako jsem ráda, že jsem to zkusila. Že jako vlastně v těch 50, jako když vám udělají tady takový žábry, jo, který se jako dokážou tak jakoby hejbat, který jsou takový živý a můžete dělat jako, že vysáváte duši a pak na vás jako stříkají tu krev, takhle jako ty maskéři vám do obličeje, jako mně to přišlo strašně zábavný. A... Já jsem to chtěla zkusit. Určitě i s Honzou, viď? Ano, Honzík samozřejmě hraje Mefista, že jo, jak jinak, jako je výborně, jako je démonický, má tady takový jako drápy, jako a, no, je prostě výborný úplně. Ještě se to jmenuje jako tvůj syn, věď, ještě Johan, tam vlastně je. To máš pravdu, ale to je jako podle Fausta. ale jo, to máš A váš pravdu. Syn není podle Fausta, tomu rozumím. Ne. Proč jsem to jakoby vytáhla, nebo ne. Tak jednak taky i proto, že ty sama teda tady koukala na tu naší tabuli v Radiokafe a hned ses tam zaujala tím nějakým hororovým podcastem, který posloucháš na Junioru. Ano. To bys nám ostatně taky mohla říct, protože ona poslouchá Radio Junior, Lenka. A u něj se bojí, jenom abychom rozuměli těm hororům. Tak ono se to jmenuje Lyžák a je to prostě jako horor. A já jsem si to pustila, když jsem večer jela z tábora a vlastně jako jsem se trošku jako opravdu bála a pořád jsem se jako vracela a říkám, ne, skutečně tam napsáno Radio Junior, já jsem asi blázen. A zase jsem řídila tou noční krajinu a zase, no tak já opravdu... Je to tak. Hele, celé jsem to navlékla proto. My vlastně jako lemujeme dětství, střední věk, to jsme my a dostaneme se potom i jako vlastně k tomu konci s jedním představením. Ta 50, to se taky hodně cituje u nás žen hereček, víš, jako počty rolí, stárnutí. S tebou se dá mluvit otevřeně a upřímně, jako je to horor ta 50? Není. To je dobře. Není. Jako víc se bojíš u Lyžáku. Jo, více bojím u ližáku. Já se vůbec bojím u hororu. Já totiž jako vlastně, když se mě v souvislosti s tím krvavým Johanem ptali, jako vlastně, jako, a co, jako říkám těm hororům, já jsem si jim musela přiznat, že já jsem v životě žádný neviděla, jo. Že já se prostě jako bojím. Jakmile jsou strašidelné scény, tak já dělám takhle a říkám, Honzíku, už můžu. A až když vždycky přijde ta jakoby, jako v nějakém thrilleru, jako nějaká jako taková strašidelná scéna, on říká, můžeš. Protože já se na to nevydržím dívat, jako, takže... Lapidárně stárnutí se nebojíš? Ne. Stárnutí se nebojím. To je dobře. Já tak na tebe koukám, že tam nikde žádný šitíčko neproběhlo. Šitíčko neproběhlo a myslím, že neproběhneme. To je dobře. Je taky pravda, že práce máš stále dost a právě se svým manželem Honzou Dolanským, který tu s námi byl, nádherně o tobě mluvil. Doufám, že jsi to poslouchala. Tak vy spolu hodně děláte, viď? Tak co je vaše teď nejnovější, na čem spolupracujete?
Já, až se spolu rozloučíme, tak běžím na zkoušku. My spolu zkoušíme v divadle Metro hru, která se jmenuje Na ocet. Napsal ji Donald Churchill a je to příběh dvou lidí. Prostě dva lidi se potkají v jednom bytě a nemají spolu vůbec nic společného a jsou takový jako už trošku... Na ocet? No, jsou trošku a jsou hodně na ocet. Ne trošku, ale hodně na ocet a jsou tak trošku omlácený tím životem a uvidíme, jak to s nima dopadne. No. Objevujete se stále vzájemně při tom hraní, nebo už všecko na Honzovi ano. znáš? My se, byla radostná odpověď. To byla radostná odpověď, protože my jsme se, jako myslím, že Honzík teďka objevil moji novou barvu, protože on, jako je, já jsem o 6 let starší a já, jak jsem ještě vyrostla jako vlastně před tou revolucí, tak mě strašně samozřejmě ovlivnili jako Hanička Zagorová, Maruška Rotrová, jako a já prostě vlastně, Honzík teprve teďka přišel na to, že já všechny ty písně znám i s těma textama. A my tam je máme pár jako těch písní, jakoby použitých text, jako tematicky. A on je vždycky úplně v šoku, protože vždycky pan režisér něco řekl, no a tady by bylo dobrý, a já vím. A hned jsem jako jim řekla, jaká píseň tam bude. A začala jsem to okamžitě zpívat. A on na mě prostě a strašně se u toho směje, jak blázen a říká, ty jako tak tohle jsem fakt nevěděl. Mimochodem, co spolu tedy posloucháte za muziku, když to není Hanička Zagorová? Teď už Haničku, jako samozřejmě. Teď už Haničku, děkujeme Haničku. Já jsem vlastně Lence Vlasákové slíbila, že tak jako hezky mapujeme ta různá období o dětech, o tom středním věku, kterého evidentně není třeba se bát. My už se s Lenkou nebojíme ani puberty našich dětí. Takže pojďme k té třetí fázi, to je smrt. Krásný. Říkám, humor, nebojte se, také už se tady o tom slyšeli pravidelní diváci. Rozptýlení, lomeno Barkarole, takový velký projekt, také Igora Chmely. Ty se v něm také na něm podílíš a to je o těch posledních věcech člověka, abych to řekla teda slovy básníka. To je pravda a co chceš vědět? Ale vlastně, jo, já bych vlastně chtěla vědět, co třeba tebe na tom nejvíc těší, nebo proč takovýhle projektu jdeš, co tebe na tom oslovuje, proč třeba mluvit o tomhle tématu? Já si myslím, že nás se to jako hodně dotýkalo v době toho covidu. To je prostě projekt, který během toho covidu vzniknul a my jsme měli vlastně jako takovou nějakou potřebu se nějak jako vlastně k tomu, co se okolo nás děje, jako vyjádřit. Myslím, že všichni jsme jako toho tématu té smrti a těch odchodů, těch nečekaných odchodů jako byli svědkem a vlastně jsme se s tím potřebovali všichni nějakým způsobem srovnat. A Igor nám dal tu letu jako krásnou šanci, že vlastně napsal určitý scénář a když vás jako do toho přizve tak jako umělecky, tak si můžete získat nějaký jako i jiný nadhled nebo nějak vás to trošičku jakoby osvobodí. Takže jako tohle je vždycky jako krásný, jako když to můžete udělat takhle. Vím, že tenhle projekt byl uváděn v Křinci na Zámeckém létě, což je také místo, na kterém se potkáváte, nejenom s tímto projektem, ale on to pro vás osobně není jen takhle jaký zámeček, kde se hraje v létě divadlo, viď? Tak jako to je kudy do něj půjdeme, do toho zámečku? Přes kterou událost? Divadelní nebo soukromou? Tak klidně soukromou. Ta byla dřív, takže to je zámek, kde my jsme měli s Honzíkem svatbu po 19 letech a je to naše takový milovaný místo, který máme blízko chalupy a my jsme vlastně přátelé vlastně s majiteli toho zámku, s rodinou Harapesových a pořád jsme vlastně od nich dostávali takový impulzy a nechtěli byste tady něco tak jako udělat a nechtěli a my jsme vlastně jako během toho covidu jako zjistili, že chtěli. A tak jsme se vlastně jako domluvili s nima, oslovili jsme ještě divadlo Verze a vytvořili jsme první ročník divadelního festivalu, který zároveň to bylo divadlo, zároveň food festival, zároveň koncerty. No prostě vlastně to tak jako jsme na dva dny, pátek, sobotu, jako byl ten první ročník, jako rozžili ten prostor. Minulý rok jsme měli druhý ročník, takže už to bylo 3 dny vlastně, že to už bylo pátek, sobota a neděle. Ale to zase chystáme už 3. ročník. Jako. Takže... Co se tam bude uvádět? Víte, letos vy to trošku střídáte, ne? Myslím, že... Víme. My jsme vlastně hodně vyčerpali jako divadlo Verze, protože to hrálo všechny 3 večery vždycky, třeba loni. Takže jako divadlo Verze bude hrát v sobotu a v neděli. A v pátek jsme oslovili vlastně moji kamarádku Kristýnku Frejovou s takových jejich autorským představením, který se jmenuje Cry Baby Cry, takže to budou hrát jako v pátek. V sobotu bude Šťastný vyvolený, v neděli bude ty naše děti vlastně tam budou hrát to Vinu vína a večer David Prachař trenéra, což je jako takový one man show. Úplně ideální pozvání. A já se teď těším, Lenko, že ti položím otázku, protože já jsem četla hodně tvých rozhovorů, jo. A mě vždycky vadí, když není dopovězeno. A jeden rozhovor, jo, tam úplně
končil touhle větou, přáteli. Lenky, cituji, na jevišti mám pocit, jaký jsem dřív nemývala. A tam ten rozhovor skončil. A moje zvědavost brutálně začala. Já jsem byla úplně vyřízená, listovala jsem jako kde, to kdo ustřih. No to mě zajímá, jaký máš na jevišti pocit a jaký jsi dřív nemývala. Svobody. Mám, na jevišti mám pocit absolutní svobody a strašně si to jako víc a víc užívám. A od kdy to tak je, ten pocit svobody, nebo do kdy byl ten předtím? Tak jako dřív tam samozřejmě bývaly nějaké jako obavy a teď najednou nevím, vlastně ani nevím, v jaký moment se to přesně jakoby zlomilo, kdy člověk pochopil, že na tom jevišti je vlastně jakoby všechno správně. Jo? A když tam vlastně na tom jevišti jako jste a jste v tu chvíli jako pravdivej a je úplně jedno, jako jestli se lidi smějou nebo zrovna jako vytahují kapesníky, tak je to vlastně strašně jako vlastně úlevný. Takže já introvert jsem si už dopřála a dovolila jsem si jako uvědomit, že ta moje extrovertní rovina je v pořádku. Tebe vlastně k divadlu přivedla babička, vy? To je pravda, to je pravda. Jak tě k němu přivedla? Tak jako... Já nevím, jak si toho babička všimla. Jak si toho babička všimla. Protože já vlastně vůbec nejsem žádný umělecký rodiny, ale babička prostě v jeden moment vyslovila myšlenku, jako že bych měla hrát. Já jsem nechodila na dramaťák, ničemu takovému jsem se nevěnovala. Nevím, jestli jsem se tak projevovala, ale babička tam v sobě měla tuhletu jakoby jistotu. A ona mě vlastně na tuhletu cestu navedla. A jo, jenom říkám, babi, jo, děkuju. Nikdy se si na to nezeptala? Jako co vlastně nezeptala. Ne, nevíš vlastně ten rys, který viděla? Ne, nezeptala. Ne. A viděla tě pak na jevišti? Jo, jako... viděla. Oni byli úplně s dědečkem, byli úžasní, jako mý nejvděčnější diváci, jako to bylo krásné. Já jsem ráda, že jsme se tvou odpovědí na moji zvídavou otázku, kde rozhovor končil, dostali ke slovu svoboda, protože myslím, že můžeme uzavřít ten oblouk tím, že i mimo jiné o tom, o nějaké vnitřní svobodě je matka v trapu v podstatě. To je pravda. Možná vlastně kterýchkoliv žen a kterýchkoliv mužů a vlastně jako kohokoliv. Je to tak? Je to tak. Já si myslím, že můžete být svobodní a nemusíte být v trapu. Já myslím, že potlesk je úplně na místě a vychází nám úplně ideálně na rozloučení s naším dnešním hostem. Lenko, děkuju, že nám konečně, myslím, že poprvé v životě vyšlo kafe, tak já děkuju, že jsme, spolu poprvé na kafe. My jsme spolu poprvé. Tak to je krásné. Tak já jenom doufám, že ne naposled. Jo, já děkuju. Taky. Až se já taky moc děkuju. Jo, tobě taky. Děkuju. Naším milým hostem byla dnes Lenka Vlasáková. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.